Dan Drápal, Fond Generace 21. Snažíme se dostat nějaké irácké křesťany do České republiky. Když tak se můžete podívat na www.gen21.cz. Já mám jeden dotaz. Já mám velké obavy z jedné věci, o které se moc nepíše. Honza Sokol tady zmínil, že vlastně ty země přicházejí o své elity a přicházejí také o spoustu peněz, protože zejména z té subsaharské Afriky se skládají celé rodiny, aby zaplatili někomu prostě tu cestu do Evropy. A ty peníze končí v nějakých kapsách, že jo. Co mě dělá starost je, že já mám za to, že, to nemám za to, to vím, že teďka už je těch peněz víc, než je v drogách, v tom pašování těch lidí. A já se obávám, že ti lidé, ty pašeráci, kteří mají ty peníze, budou se snažit získat nějaký politický vliv a prostě nebudou mít zájem na tom, aby ten proud těch uprchlíků jaksi ustál. A já mám velké obavy, že vlády to neřeší. Prostě co se bude s těmi lidmi dělat, protože oni mají obrovské peníze na úplatky, na všechno možné. A myslím si, že to je jenom otázka času, kdy se budou snažit to proměnit v nějaký politický vliv. Tedy jestli já mám z něčeho obavy, tak je to tohleto. Děkuju. Tak můžu se obrátit, že hosty, kdo z vás by se ujal otázky ohledně možného vlivu lidí, kteří těží z té současné uprchlické vlny? Děkuju, ano. To je, myslím, důležitá věc, tohleto. Ono to má ještě druhou stránku. Třeba ty středoafrické země trpějí vlastně řáděním takových ozbrojených band, což jsou také lidé, kteří mají velký zájem na tom, aby mohli v tom, co dělají, pokračovat. Jsou mladí lidé, kteří se naučili, že nejjednodušší způsob obživy je kalašníkov. Kdo má kalašníkov, je za vodou. A tyhle ty bandy těch jakoby profesionálních střelců, to víme i z předchozích takových konfliktů, se vlastně dlouho přetrvávají a snaží se ten konflikt podržet. To se není jenom věc střední Afriky. Tohle se stalo třeba v tom irském konfliktu, kde ještě dlouho, když už všichni chtěli vyjednat mír, tak byly takovýhle bandy, které byly životně závislí na tom, že budou klást bomby a budou jaksi vykonávat jakýsi místní teror. Tak tam se to podařilo udělat. To též je na Blízkém východě. Takže to je skutečně vážná věc. Ještě reagovat někdo z vás? Já jediný, co bych tomu možná mohla říct, že právě jak by se na to my mohli reagovat, nebo vláda, je, že by se v podstatě umožnilo těm cizincům nebo i uprchlíkům ten vstup samozřejmě na základě legálního postupu. Ne nic, aby jsme hromadně tady řekli všichni sem pojďte, ale prostě aby se na základě určitých pravidel, aby se i ta pravidla trošku uvolnila, protože v podstatě ta migrační politika nebo to, co v současné době ta právní úprava, jaká je, tak je velmi restriktivní a je v podstatě založená na dosti represivních opatřeních a na velmi složitě se sem dostává. Ty lidé by sem chtěli dojít, ale v podstatě ty možnosti jsou tak nebo omezené a ty nároky jsou někdy skutečně velmi vysoké, že potom to nahrává tady těm možným převaděčům, gangům a podobně a těží právě tady z tohoto. To znamená, že bychom měli myslet na to, samozřejmě je potřeba stanovit si určité právní rámce, ale měli bychom myslet na to, že čím víc budeme represivní, tak vlastně tím víc budeme nahrávat právě tady těm převaděčským gangům a podobně, kteří z toho budou těžit. No, já k tomu dodám asi jenom to, což si myslím, že je absolutní pravda, ale myslím si, že už to tady vlastně zmínil pan Sokol v té své úvodní řeči, že skutečně Evropa nebo Evropská unie musí si vymezit pravidla pro to, jakým způsobem to bude fungovat. Třeba já z té své zkušenosti vím, že většina lidí, jako jediný člověk nebyl za celou tu dobu, s kterým bych se potkala, a to jsem žila 2 roky v Pakistánu a procestovala řadu třeba zemí právě v této oblasti, tak nikdy nikdo mi neřekl, že bych chtěl do České republiky. Teď v té současné krizi v souvislosti se Sýrií vlastně všichni řekli, že chtějí buď do Německa nebo do Švédska.
A ten důvod je prostý. Buď je to proto, že tam mají přátele, nebo už nějakou část rodiny, to znamená, že je tam určitá komunita, která už jim nějakým způsobem může pomoct v tom zabydlení se a v tom třeba získání práce. Ale důvod číslo dvě, který oni uváděli a jako ani se s tím nějak neskrývali, bylo, že tam je nejlepší sociální systém, to znamená, že oni dostanou jako největší podporu od toho státu. A to pro ně je velmi relevantní důvod, proč jít do této nebo této země. A vlastně jako ani se tomu není co divit, protože myslím si, že logicky by si to vybral každý, kdyby věděl, že dostane určitý počet peněz v této zemi, a než v jiné zemi nedostane nic, anebo ještě ho nějakým způsobem budou popohánět a budou ho třeba rok nebo dva držet v nějakém azylovém středisku, tak je logické, že si radši vybere tu zemi, která je vstřícnější a navíc toho člověka podpoří. A myslím si, že ale jako to není dlouhodobě udržitelná záležitost, že skutečně Evropa se bude muset nějakým způsobem dohodnout na tom, jaká nastolit pravidla pro to přijímání těch uprchlíků, protože takhle tímto způsobem to nemůže pokračovat do nekonečna. A myslím si, že právě politici evropští v tomto ohledu velice zaspali svou dobu. A teď se to řeší úplně jako 11:55 a myslím si, že skutečně bude potřeba, aby ta debata se vedla na velmi racionální úrovni, aby opadly ty emoce, ale pokud se to tak nestane, tak samozřejmě z toho budou těžit přesně tyto lidé, které vy zmiňujete. Dobrá otázka. Koněšický, tady bylo několikrát řečeno, že ty běženci, nebo že Česká republika má štěstí, že tady nechtějí zůstat u nás. A v tomto kontextu mi je nepochopitelný, proč tedy nesouhlasí Česká republika s těma kvótama, když by dokonce mohla říct, my nepřijmeme 2000, ale 4000, když stejně ví, že tady nebudou, ale bylo by to gesto, který by vylepšilo obraz České republiky v cizině, protože za to nás v cizině kritizují. Takže tato politika mě je nepochopitelná. Díky. Ještě než začnete. Jo. Dobrý. Když tak se průběžně hlašte, budeme předávat mikrofon, jenom ať to trochu urychlíme. Díky. Pardon, prosím. Jo, to je dobrá otázka, jenže to je jaksi endemická choroba české politiky, ale také české společnosti. Začíná tím, že všichni úředníci v téhle zemi dostávají denně svodky zpráv, kde se referují kde jaký okresní plátek, ale žádné zahraniční tiskoviny. Takže jaksi úředníci České republiky vůbec nevědí, co se děje venku. A proto je nemusí zajímat, co si o tom myslí někde, ale když člověk vystrčí nos ven, tak to okamžitě dostane. Tady se musí říct, že třeba to odmítnutí kvót, v tom bych tu vládu jaksi vyvinil. Protože to udělala řada jiných zemí a všichni ty politici jaksi bojují na dvou frontách. Na jedné straně mají strach z té veřejnosti a na druhé straně vědí, že to je potřeba udělat. A tak, že pokud jsem dobře sledoval ty zprávy, tak to, že česká vláda to odmítla a pak řekla, že přijme 1500 lidí, tak je to sice směšné, tu pověst republiky to v zahraničí poškodí, ale fakticky by udělala to, co je třeba. Jo, je to jako vždycky uděláme to tak, že zvenku máme ostudu a pak to stejně uděláme. jak to říkal Churchill, chtěli jste hanbu, takže budete mít i hanbu, i válku. Necháme spíš prostor, já prosím. Takže asi můžeme předat slovo další. Dobrý den, Hanslíko, já jsem se chtěla zeptat, tady bylo řečeno, že
To zajištění v Čechách vlastně je protiprávní. Já to o tom moc nevím, jenom jsem koukala na německé zprávy. Já vím o tom, že tam je taky nejdříve zajistí, vezmou jim i peníze, doklady, pak je teda převezou někam, dají jim vlastně ubytování a prověřují si je. Teprve potom následuje, jak by to, respektive ta otázka, jak by to v ideálním případě teda mělo vypadat, jestliže zajištění je špatně, jak by to mělo vypadat tak, aby zároveň jsme mohli zjistit, kdo k nám vlastně vůbec přišel z bezpečnostních důvodů, ale zároveň, aby jsme mohli pomoct těm, kteří tu pomoc potřebují. No, jak už jsem říkala v tom úvodním příspěvku, jo, je potřeba rozlišovat mezi tedy uprchlíky a mezi migranty. Samozřejmě, že jestliže při tady pobytové kontrole narazí policisti na někoho, kdo nemá doklady nebo není schopen prokázat svoji totožnost, v případě zjistí, že je tady neoprávněně, tak mají možnost v podstatě v rámci právě toho evropského systému zjistit, jednak ho můžou ztotožnit, předvedou ho teda na tu služebnu a tam se vlastně zjišťuje ta ztotožnost, takzvané ztotožňování, to znamená se zjišťuje, odkud ten člověk přišel a podobně. To zajištění je pouze v případech, to je v podstatě krajní řešení, protože je to způsob vlastně omezení osobní svobody. Jo. To je jedno ze základních práv. Samozřejmě v některých případech, jestliže jsou cizinci, kteří opakovaně a právě jakoby sankci třeba za to, že ten člověk je tady nelegálně, tak potom může mu být uděleno správní vyhoštění. To znamená, že ten cizinec dostane výjezdní příkaz a musí opustit do určitého data nejen tratu na Českou republiku, ale v podstatě musí odejít z toho schengenského, musí opustit v podstatě schengenský prostor a dokonce dostane vlastně zákaz vstupu do toho schengenského prostoru. Jestliže ten člověk i po tomto tady třeba zůstává a vlastně maří tady to rozhodnutí, tak potom už nastupuje ta situace, kdy teda je tady třeba prostor, pokud dostal tu šanci. Ten zákon o pobytu cizinců v podstatě ještě umožňuje alternativy. Jo? Tam je potřeba zase ještě zvažovat, jestli je třeba možnost, jestli skutečně hrozí, že ten člověk ohrozí bezpečnost a tudíž třeba by nestačila jenom finanční záruka. Případně jsou možnosti, kdy ten člověk se musí chodit hlásit jo, třeba každý den na tu služebnu, aby ho monitorovali. A v podstatě to zajištění skutečně tomu má docházet v krajních případech a v okamžiku, kdy teda skutečně hrozí, buď teda to, že uteče, to znamená, že opustí republiku a bude se někde potulovat po schengenském prostoru, anebo teda už opakovaně vlastně ten právní řád porušil. Jo. V případě těch uprchlíků se to prostě vylučuje. Samozřejmě oni zase ale mají možnost, jo, ta Česká republika měla udělat to a hlavně se nemohou zavírat do detencí děti. Jo, to prostě do detenčního zařízení děti nepatří. A to je v podstatě i v rozporu s úmluvou o mezinárodním právu dítěte, kde je velmi kladen důraz právě na to, že ten zájem dítěte je nade vše. Jo? To v podstatě pak se řeší i v případech, kdy třeba je uděleno správní vyhoštění, ale třeba ten dotyčný tady má dítě, které už tady třeba chodí delší dobu do školy, je integrované, tak pak i se zvažuje, jestli vůbec mu udělit to správní vyhoštění. Jo? Tady je velmi potřeba Česká republika, abych nekřivdila, v některých případech se to zvažuje, ale v některých opravdu k tomu nedochází. Jo? Ale pokud jste se ptala na to zajištění, prostě to zajištění je krajním způsobem řešit právě buď teda nelegálnost toho pobytu. A v případě tady těch uprchlíků, kteří přišli, tak v podstatě vědělo se, oni měli být převezeni do pobytových středistek a tam v podstatě v rámci té mezinárodní ochrany, toho řízení o mezinárodní ochraně, který v podstatě začíná tím, že ten člověk přijde a požádá o mezinárodní ochranu, oni tedy zjišťují, by měli jednotlivě zjišťovat v tom systému, jestli ten člověk už požádal někde jinde, pokud ano, tak skutečně v rámci toho dublinského systému třeba teda vyzvat tu zemi, aby si ho vzal, nicméně všichni jsme už věděli, jak to v Maďarsku funguje. Takže ono se i stanoví, jo, že třeba Evropský soud pro lidská práva třeba řekl, že do Řecka se vracet nemůže. Teď vím, že jsem se včera dívala a vlastně ne teda Evropský soud pro lidská práva, nicméně jeden z německých soudů již rozhodl, že ani Maďarsko už není zemí, kam se,
kam by se měli migranti vracet, nebo respektive uprchlíci vracet, protože tam jsou nehumánní podmínky. Jo. Takže tohle je potřeba zjišťovat. A potom ano, pokud se narazí na to, že ten člověk třeba je tady teda neoprávněně, tak má třeba se vyhoštění, jo, ale není už potom prostor, anebo se zkoumat, jestli skutečně hrozí to riziko toho, že uteče. Ale nemůže to být tak, že se automaticky to, co se tady stalo, že se automaticky prostě zavírali úplně všichni, včetně dětí, jo, což prostě je nepřijatelné. Díky. Má někdo mikrofon? Dobrý večer, Špirochová. Můžu se zeptat, ve chvíli, kdy na hranicích stojí mnoho tisíc uprchlíků, je jasné, že je třeba řešit tu situaci nějakým způsobem, reagovat na ni. Na druhou stranu padlo tady už mnohokrát, že ti uprchlíci nechtějí ze svých zemí utíkat, že musí, protože Sýrie je válka, protože v Africe jsou totalitní režimy. Můžeme nějak pomoct tomu, aby ty lidi nemuseli z těch zemí utíkat? Můžeme vyřešit tu situaci tam, kde vzniká? No to asi by bylo na hodně dlouhou politickou debatu, protože konkrétně v případě Sýrie tam jako je tolik faktorů, který hráli v to, že vlastně stát, který poměrně jako fungoval a byl, dá se říct, na velmi vysoké úrovni, třeba co se týká vzdělanosti a tak dále, tak se během prostě 3 nebo 4 let rozsypal jak domeček z karet a bohužel to řešení toho konfliktu skutečně v tuto chvíli si myslím, že rozhodně není na snadě a je téměř nedohlednu, protože po té, co byly vkládány určité naděje do toho, že se to bude dát vyřešit politickou nebo diplomatickou cestou, tak v tuto chvíli většina těch států, které, dejme tomu, se dají nazývat hráči na tom mezinárodním poli řešení té syrské krize, tak se kloní spíše k tomu vojenskému řešení té krize. Minimálně tedy v případě Islámského státu nebo Daesh, ale samozřejmě tam, i kdyby se nějakým způsobem podařilo Islámský stát zatlačit nebo porazit, tak tam potom je ještě řada dalších problematických věcí, které bude potřeba řešit, ať už tedy rozpadem Sýrie nebo dalším vojenským tažením proti režimu Bašára Asada. A samozřejmě otázka, jaká je ideální cesta, protože ta třetí skupina, která tam v tuto chvíli zaujímá, jako dá se říct, třetí nejvyšší pozici v tom rozložení těch sil, tak jsou skupiny jako Jabhat al-Nusra a další, které jsou víceméně jenom slabším odvarem Islámského státu. To jsou skupiny, které jsou víceméně napojené na Al-Kaidu a rozhodně to není asi ideální představa toho, co by si například západoevropští politici představovali pod pojmem demokratické zřízení nějaké země v této oblasti. Nicméně tam se samozřejmě nabízí to, jestli můžou evropské země pomoct nějak na místě s přílivem těch uprchlíků, pomoci těm zemím, které vlastně už jako vstřebali největší nápor, to znamená konkrétně Turecku, Libanonu, Jordánsku, to se samozřejmě děje. Pravdou je, že Turecko například konkrétně z počátku v té první fázi se stavilo do role toho hráče v regionu, který to všechno zvládne a který víceméně si to jako bude řešit po svém. Také na tom fungují ty jeho tábory, tam vlastně je skutečně velice těžké se dostat. Je to těžké se tam dostat i pro organizace, které se normálně zabývají uprchlíky jako UNHCR, Červený kříž, to jsou v podstatě jediné dvě organizace, které tam mají nějakým způsobem přístup. Ale i Turci už pochopili teď v tom posledním roce, si myslím, že se to hodně změnilo, protože podle nějakých informací, které jsem četla, tak je to stojí, ta uprchlická krize, nebo vůbec nakládání s těmi uprchlíky, je stojí kolem 50 miliard dolarů ročně.
Takže oni už tuto chvíli vlastně jak na multilaterální, tak na bilaterální úrovni přijímají finanční, dá se říct, dary, ale od různých zemí, včetně České republiky, která přispěla, myslím, že částkou 10 milionů korun, ale nejsem si přesně jistá. Jako určitě tam ale fungují nějaké dohody na jejich bázi, tedy ty země Evropské unie přispívají těmto zemím na to, aby nějakým způsobem naložili s těmi uprchlíky. Samozřejmě, že tam funguje i humanitární a rozvojová pomoc přímo v Sýrii, například Česká republika pomáhá prostřednictvím svých humanitárních organizací Člověk tísně, Charita a tak dále. Nicméně si myslím, že to není asi úplně dostatečné řešení. Já myslím, že řada politiků by byla ráda, kdyby se to vyřešilo touto cestou. Že vlastně ta zodpovědnost by se přehodila na ty sousedící země, nebo ideálně potom na pomoc třeba z restrukturalizací té země, která je už v poválečném stavu, to znamená ve chvíli, kdy konflikt Sýrie, dejme tomu, skončí, tak potom, že by se země Evropské unie, včetně České republiky, podílely na tom, aby ta země nějakým způsobem se znova rozjela, aby se nastartovala ekonomika, školství a tak dále a tak dále. Jak říkám, v případě Sýrie v tuto chvíli je to jenom čistě hypotetická otázka. A myslím si, že politici v rámci Evropské unie by ještě pořád vlastně jako dost strkají hlavu do písku, no. Že by se o tom mělo mluvit daleko víc otevřeně a musím říct, že i možná méně politicky korektně, protože já si myslím, že to, že se o tom, o problému třeba multikulturalismu a vůbec třeba soužití, protože to možná je odpověď částečně na tu vaši otázku, že já si myslím, že tady není problém až zase tak jako uprchlíci jako takový, ale že většina lidí má strach z toho, že jdou z islámských zemí a že to nese určité ty náboženské věci sebou, což si myslím, že není úplně neopodstatněný strach. Já vůbec jako se nedivím lidem, kteří z toho mají strach, protože za prvé neznají, většina lidí možná ani muslima v životě neviděla, a za druhé je tam ta otázka těch médií, které samozřejmě informují přesně, jak jste říkali, jenom o těch negativních záležitostech a tím pádem se vytváří určitý mediální obraz té skupiny. Ale myslím si, že tam je řada otázek, které je potřeba velmi otevřeně probrat a neskrývat je někde. A myslím si, že to je právě problém, co se dělo i v západních zemích, které tohle museli řešit daleko dřív než my, protože upřímně my to vlastně řešit moc nemusíme. To je právě na tom vlastně to celé jako svým způsobem srandovní, že my se tady bavíme o nějakých 15 z těch uprchlících a je z toho celonárodní pozdvižení. Ale to jsou debaty, které podle mě se zanedbaly právě i u sousedů, jako ve Velké Británii, kde jsem například žila já, kde vyloženě mezi lidmi začala narůstat frustrace právě z toho, že nemohli otevřeně říkat, co si myslí o těch přistěhovalcích a případně o těch jako jiných náboženských skupinách, protože to v tu chvíli nebylo politicky korektní a lidé vlastně měli strach, aby nebyli osvědčeni za xenofoby nebo rasisty a bohužel potom ta xenofobie a ten rasismus v nich narůstal, ale uvnitř. A v tuto chvíli, ve chvíli, kdy skutečně nastává nějaká krize a bohužel je to zrovna v souvislosti ze Sýrii, kdy si myslím, že ty uprchlíci, kteří jdou ze Sýrie, skutečně si zaslouží, aby se o ně další státy postarali, protože ta situace tam je naprosto šílená a neudržitelná. Tak vlastně jsou tím tak trochu biti, protože v řadě zemí získávají body extrémně pravicové skupiny, získávají body lidé, kteří vlastně tuto debatu chtějí vést spíše na emocionální úrovni, než na racionální úrovni a ta debata často se strhává a to mám pocit, že třeba právě i tady v České republice skutečně jako k emocionálním výlevům spíše než k nějakým racionálním debatám o tom, podívejte se, přineslo to v Anglii toto, v Německu toto, ve Švédsku toto, ty skupiny, které jsou proti, tam řeší toto, ale to jsem třeba u nás zatím vůbec neslyšela a myslím si, že to je velká chyba, protože
to, co dejme tomu potenciálně my tady můžeme řešit za 10-20 let, i když si myslím, že k tomu nikdy nedojde, protože my prostě nejsme v té pozici, my jsme malá země a nikdy ten počet těch imigrantů tady nebude tak velký, ale to jsou zkušenosti, které mají lidé ve Velké Británii, ve Švédsku, v Německu, pozitivní, negativní, a pojďme se zamyslet nad tím, co z toho chceme a co z toho nechceme. To si myslím, že je hlavní problém té debaty tady a nahrává to jenom potom těm, dá se říct, vyhroceným náladám ve společnosti a tomu strachu, který je v některých případech neopodstatněný a skutečně je daný jenom možná nějakou mediální hysterií. Ale v některých případech si myslím, že je opodstatněný. A to teď nechci tady zdržovat, protože sama mám určité zkušenosti právě z Pakistánu, z Velké Británie, takže třeba k tomu se ještě potom můžu dostat, ale asi taky dám slovo ostatním. Já možná, tady... jestli vám to nevadí, jestli k tomu nemáte něco zásadního, to bych předala slovo dalšímu člověku, který uchopil mikrofon. Dobrý večer, všechny vás tady taky vítám. Jmenuji se Rady Švaňal. V první řadě chtěl bych položit dva dotazy, jeden z nich možná bude velice rychle zodpovězen. V první řadě bych chtěl uvést takovou spíš emotivní úvahu a třeba na ní budete reagovat, nebo se nad ní každý tady zamyslí. Na začátku paní moderátorka byla překvapená, že nás tady velice mnoho, ale já naopak zase jako vnímám, že možná se to týká tohle místa, ale že celkově těch solidárních lidí je v České republice velice málo. Jestli teda lze očekávat, nebo tak se nad tím zamýšlím já, že se ten trend bude zhoršovat z mého pohledu, kdy já to ve svém nejbližším okolí u kamarádů v práci v takhle vnímám, a nebo je to, jestli je to třeba něco, co je sezónní a řekněme třeba z Vánoci to zase přejde. Takže to asi jako první takhle otázka touhletou úvahou. A potom ještě praktický dotaz, mě nebylo jasné to vysvětlení, nebo možná bych chtěl doplnění, ten status azylanta, nebo když se uděluje jako ten status uprchlíka, když říkáme, že někdo je uprchlík, tak je to teďka často zdůrazňované i některými těmi tradičními českými politiky, že vlastně tohle by zastávali, že by jako ty uprchlíky chtěli, ty, kterým skutečně hrozí to nebezpečí, ale tady z toho vysvětlení, které jste dávali, jsem pochopil, že těm lidem musí hrozit nějaké bezprostřední postižení nebo za jejich politický názor. Ale naopak z těch zkušeností třeba první paní tam té blonděté, teď si nepamatuju jméno, je, že ty lidé neutíkají z těch zemí, protože jim hrozí nějaké bezprostřední postihování za jejich politický názor, ale je to čistě jako strach z války. A pak je sem žene možná dál do Evropy nedostatek peněz, takže se z nich, i když jako původně bych je považoval já osobně za uprchlíky, tak se mi zdá, že z té definice nakonec se z nich stávají spíš ti ekonomiční migranti, kteří tu reputaci tady mají velice špatnou. Tak možná ještě to vysvětlení bych takhle požadoval důkladněji. Děkuji. Tak já to možná rozložím na dvě otázky, začneme tou techničtější. Já začnu tou techničtější, i když jsem chtěla říct, jako je to teda možná, žijeme v nějaké bublině, ale já jsem to říkala v zákristii právě, jak jste teď říkal, že většina té společnosti se staví negativně. Tak my jsme byli terčem hodně, a nebyli jsme teda samotné organizace, hodně hate mailů, a v posledních 14 dní musím říct, že do naší organizace nedorazil žádný hate mail a naopak nám chodili reakce typu, že by chtěli lidé pomoci, a ten počet těch lidí se zvýšil. Tím samozřejmě nechci, v té společnosti ta nálada je, jaká je, ale já se pořád snažím o nějaký pozitivní náhled, že se třeba ta společnost ještě uvědomí si určité hodnoty, o kterých se tady bavíme, na které se vlastně odkazují i politici na evropské hodnoty, že skutečně se je začneme dodržovat a začneme je brát trošku v potaz. Tak to se omlouvám, že jsem teda nakonec neuposlechla. A co se týče těch uprchlíků, jo, ten uprchlík, ta definice, která zazněla podle té ženevské konvence, my to vlastně reflektujeme v rámci té vnitrostátní úpravy právě do toho azylanta. Jo. To znamená, že ten azylant, jo, tady těmto lidem, prostě můžeme buď, ten azylant je, že se tam, a v podstatě i u toho uprchlíka to je, jo, je potřeba individuální, tam je prostě obava z pronásledování, ten člověk ji musí mít, že mu hrozí reálné nebezpečí. A v podstatě
Tady to, co byste říkala, že utíkají z těch válečných konfliktů i třeba za něčím lepším, tak ale jim tam v té zemi hrozí nebezpečí a proto právě to bylo to rozlišení v rámci té mezinárodní ochrany, kdy jsem říkala, že je to azyl a doplňková ochrana. Ten azyl je skutečně, se posuzuje individuálně, jestli ten člověk konkrétně na něm bylo provedeno nějaké, nebo má opravdu ten opodstatněný strach z toho pronásledování. U té doplňkové ochrany je to právě to, že nesplňuje ty jednotlivé požadavky, které klade ten zákon, aby dostal ten status toho azylanta, ale že v okamžiku, kdy bude vrácen do té země, tak mu v podstatě hrozí riziko vážného nebezpečí. A to je právě ta forma doplňkové ochrany. A je to vlastně omezené časově a po určitém tom času se zase to ministerstvo posuzuje, jestli pořád trvají ty důvody, anebo jestli už ne a ten člověk se může vrátit. Jo, to je rozdíl. Já ještě bych navázala, to jsem v podstatě chtěla říct v tom příspěvku, ono Česká republika nebo respektive vůbec státy se nebaví ještě o další možnosti. Ona ještě v podstatě vedle tady toho azylu a doplňkové ochrany existuje možnost, je na to i evropská směrnice, je vlastně součástí toho evropského práva dočasná ochrana, která je právě udělována třeba v případech, kdy právě toto třeba typicky v té Sýrii, kdy je opravdu obrovská vlna uprchlíků, kdy prostě není, vlastně není možné rozlišit, není možné individuálně rozlišovat, protože opravdu je to velké množství lidí, prokazatelně tam ty problémy jsou, tak v podstatě tady by bylo místo i udělit tu dočasnou ochranu, což o které rozhoduje Rada Evropy a my máme v podstatě na to máme i zákon a o tom vlastně nikdo nehovoří. Já se právě domnívám, že v minulosti právě třeba jako je to dočasné útočiště, jo, než ten konflikt nebo než ta situace sklidní, tak v podstatě byl právě udělován lidem z Kosova. Jo? Takže o tom to vlastně nikdo, o té dočasné ochraně vlastně se nikdo nezmínil. Děkuji, já ještě poprosím, jenom poprosím, otázka, jenom je, jestli, nakolik to funguje, když potom třeba ta dočasná ochrana trvá třeba 10 let, jestli potom je ještě situace, že se ti lidé opravdu chtějí vrátit zpátky. Tam už je to potom, samozřejmě, když se to prodlužuje, tak potom už nastávají ty možnosti, které vlastně umožňuje zákon o pobytu cizinců. To je tak, jak jsem říkala, že prostě jsou dvě úpravy, zvlášť právně je upravena ta procedura azylová a zvlášť je upraven pobyt těch migrantů, jako v tom slova smyslu, že dobrovolně opustí svá území. V podstatě tam je ještě ten pobyt upraven i zvlášť pro takzvané třetí země a pro cizince z Evropské unie a jejich rodinných příslušníky. A tam potom jsou stanoveny možnosti, za jakých podmínek třeba získat trvalý pobyt, jsou tam podmínky a jestliže ten dotyčný je splní, tak potom může třeba i po té dočasné ochraně, vlastně když je tady nějakou dobu a splní ty kritéria, tak může požádat o trvalý pobyt a vlastně dostává se už do takové té fáze, kdy teda už tady nějakým způsobem zakotvil. Na ty cizince jsou skutečně kladeny docela velké požadavky, takže to, aby tady někdo ten trvalý pobyt získal následně pak státní občanství, tak skutečně je to velmi propracované a v podstatě to zajišťuje i jakousi už předpoklad právě té integrace, která je velmi důležitá tady na tom poli těch migrantů. Jo, prosím, jestli kratěunce chcete reagovat na to, jestli vnímáte, že se nějak mění solidarita ve společnosti, ale hodně krátce, máme ještě prostor. Jenom víte, ta nálada se skutečně mění, ale člověk přece nejedná jenom podle těch nálad. Já si dovolím říct jeden příklad, který velmi rád cituju. Aristoteles má takovou úvahu, když armáda prohraje bitvu, tak vojáci utíkají. Když utíká každý sám, tak je ten nepřítel všecky pobije. Jak se může stát, že utíkající armáda se zastaví? No to je jednoduchý. Musí se zastavit jeden. A jsou dvě možnosti. Buď toho ti ostatní ušlapou, anebo se zastaví taky. Jo, tak tohle platí přece i v mírových podmínkách, že když se všichni bojí, tak to špatně dopadne. Jo? A nezáleží na tom, kolik je těch, kteří... Jo, ale tady je důležité si jaksi uvědomit, že tady je jakýsi zápas o českou společnost, je nesmyslné počítat hlasy nebo veřejné mínění, taky nic neznamená, to jsou vlastně, jo, ty průzkumy jsou vlastně jako trošku podvod, že, panč, to jsou věci, o kterých lidé moc neuvažují. A
Tak jako tady vlastně jde jenom o to se jaksi umět proti tomu postavit a zatím jsme, nás nikdo neušlapal, že? Tak jako co? Tak další otázka je, kde je mikrofon, prosím? Inka Pídová. Já jenom pardon, ještě než předám slovo. My máme teďka ve hře tři lidi, kteří se hlásili o otázky a já mám strach, že už pak další nestihneme, ale kdyby se to někdo hodně snažil, tak třeba pak ještě dáme jednu otázku závěrečnou. Tak jenom, aby se tak tušili, jaký máte možnosti. Prosím. Dobrý večer, slyšíme se. Inka Pídová. Já jsem chtěla jednak říct, že mě velmi potěšilo, když jsem byla na klinice na Žižkově a viděla jsem, kolik lidí tam přineslo různé oblečení a že to oblečení bylo opravdu velmi použitelné, dokonce i oblečení, které třeba lidé nově koupili, aby je mohli věnovat uprchlíkům. Cítím tady velmi zvyšující se solidaritu v české společnosti a vedle toho, že lidé můžou přispět financemi nebo dary, nebo můžou se zapojit dobrovolnicky, tak cítím, že je i větší příležitost požadovat od naší vlády, aby se zachovala nějak konstruktivně a aby na tu současnou situaci reagovala. Teď v sobotu bude demonstrace na podporu nebo pomoc uprchlíkům a já bych se vás chtěla zeptat, co si myslíte, že by mohli účastníci nebo česká veřejnost požadovat po vládě tak, aby to bylo alespoň část toho konstruktivního řešení. Jestli je to právě třeba požadavek na udělení dočasné ochrany, nebo je to třeba požadavek na to, aby v koordinaci s ostatními státy Evropské unie byly otevřeny ambasády mimo Evropskou unii, kde by se dalo žádat o azyl, tak, aby lidé nemuseli podstupovat náročnou cestu, kde část z nich umírá, nebo jaký je další požadavek, který považujete za konstruktivní. Děkuji. Díky. Tak, kdo se toho ujme první? Máte... No, já nevím, já za svou osobu bych si netroufal radit úředníkům, co mají dělat. Oni to vědí lépe než my. Takže bych doporučoval i demonstrantům, aby moc se do těch technických otázek nepouštěli, protože jako marná sláva v normálním moderním státě musíme spoléhat na to, že ti, kteří to dělají, to umějí lépe než my. Jedna z těch jako špatných vlastností, které jsme si přinesli z minulých režimů, je to, že žvaníme do všeho. A všichni si myslíme, že všemu rozumíme. Že tak to není normální. Takže jsou, no a já jenom zase uvedu příklad, byl jsem teď ze studenty týden v Alsasku a v sobotu jsem viděl demonstraci na podporu imigrantů, kde se nosil moc hezký plakát, taková tabule. Bylo tam napsáno, vítám vás imigranti, i když vás ještě neznám. Já jenom krátce souhlasím tady s panem profesorem, nicméně ten návrh, co se týče vydávání vlastně humanitárních víz a umožnění vlastně požádat na těch ambasádách, předem, abyste rozuměli, vlastně ty lidé skutečně, pokud chtějí požádat o mezinárodní ochranu, tak musí požádat vlastně v tom státě Schengenu nebo té Evropské unie a nemohou podat tu žádost třeba na těch ambasádách. To znamená, myslím si, že zrovna tohleto by mohla ta vláda nebo ti politici by mohli zvážit, jestli skutečně a tím by se vzal vlastně vítr z plachet, bylo by to i jeden zase ze způsobů řešení právě v boji s převaděči a s různými gengy, kdy vlastně by se umožnilo těm lidem skutečně dopravit se na ta území legální cestou, vyřídit si ta víza, to znamená zavést opravdu nějaký ten humanitární typ víz a tím tak snížit zase riziko tady těch toho nebezpečí, které po té cestě ty lidé podstupují. Já samozřejmě také nemůžu, nejsem ani součástí státního aparátu, ani nic podobného, takže neznám ty technikálie, ale rozhodně jako z toho, co vím, tak si myslím, že řada těch lidí by právě třeba tohoto, co říkáte, vy využila, a to z toho důvodu, že oni jsou si velice dobře vědomi těch rizik, které jim hrozí při té cestě. Já třeba znám konkrétně paní, která už dvakrát stála v přístavu s lístkama na loď a vlastně po každé se s dětmi vrátila, protože prostě měla strach, že se jim po cestě něco stane.
stejně tak ta rodina, o které jsem mluvila, tak oni také uvažují o cestě do Evropy a vlastně zvažují, jestli cestu po moři nebo po zemi. Konkrétně oni třeba chtějí jít po zemi, právě protože si uvědomují to, že ta cesta lodí je vlastně mnohem nebezpečnější. A myslím si, že kdyby měli takovou možnost, že by mohli požádat o regulární cestou, o víza na ambasádě a ta by nějakým způsobem třeba urychlenější, než je v současnosti zvyklostí, jim ta víza poskytla a rozhodovala zcela jasně na základě informací, které mají, to znamená, že skutečně jim hrozí bezprostřední ohrožení života a tak dále. Takže by to pomohlo a přesně tak asi by to určitě potom vzalo vítr z plachy těm, kteří se jenom přiživují na téhle neuvěřitelné lidské katastrofě. Co se týká doporučení na demonstraci, no to já bych si taky teda nedovolila asi v tuto chvíli, nicméně si myslím, že co já osobně třeba bych od českých politiků ráda slyšela, by byly jasnější názory, jak si představují prostě řešení té krize. A myslím si, že i by řadě lidí ubyly vrásky na čele a možná i jejich strachy, ať už, jak říkám, jsou opodstatněné nebo neopodstatněné v případě, že by měli zcela jasnou představu o tom, co ten stát udělá pro to, když k nám přijde tolik a tolik lidí, kteří jsou takového a takového vyznání, proto, aby se udržely naše kulturní hodnoty, proto, kdyby případně mezi nimi byli nějací, já nechci říct teroristé, ale prostě nějaké radikálnější skupinky, jakým způsobem naše zpravodajské služby zajistí nebo podchytí jejich působení na našem území. A všechny tyhle věci, které vlastně v tuto chvíli jsou s jedním velkým otazníkem, kdyby nějakým způsobem se lidem politici snažili vysvětlit a prostě dali by jasně najevo, že na to mají řešení a mají odpověď, protože v tuto chvíli to vypadá, že možná nemají, takže by se určitě předešlo řadě takových, řekla bych, strachu plných nálad. Díky. Další otázka? Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Můžete si jenom představit, prosím? Jo, Ondřej Hlaváč. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc a to, jak tahle krize tak může změnit českou, potažmo evropskou společnost. Protože poslední dobou tak i od lidí v mém okolí, tak občas slyším jako věci, ze kterých jako mrazí. A chtěl bych se zeptat, jestli to teda může vést třeba k nový totalitě, buď v Čechách, nebo v Evropě, nebo v jedné z evropských zemí. A chtěl bych se taky zeptat na to, obzvlášť v Čechách, když občas čtu nějaký názory, tak jestli těm 15 listům, těm 15 listům uprchlíkům, což je vlastně kapka jako v moři, tak jestli někomu z nich, tak hrozí reálný nebezpečí. Což teď konce možná je ví jako šílený, ale úplně stejně se před rokem je bylo šílený to, co se děje teď ve společnosti, to, jak lidi mluví a tak. Tak. Ještě otázka dopadu na českou společnost. No, co na to říct, že jo, to nevíme, co bude. Ale jako myslím si, že je bez pardonu, jak si zaslouží odsouzení každý, kdo tu paniku podporuje. To je evidentně to nejhorší, co může udělat v téhle zemi. To, že to evropskou společnost proměňuje, tak to jistě proměňuje, ale proměňuje ji už 50 let, a v některých zemích 100 let. Jo? Prostě to, my jsme takoví začátečníci v té věci, ale ta globalizace je něco, s čím si začali Evropané. Evropané si vymysleli, že by měli kolonie, že misionovali po celém světě a dneska se nám to vrací zpátky. Jo? V 19. století z těch koloniálních zemích odcházeli miliony lidí, emigrovali z Evropy, odcházeli do Indie, Britové do Indie, Irové do Spojených států, Francouzi do Severní Afriky a tak dále. To byly miliony a miliony lidí. No a dneska se to obrátilo a stěhují se sem. Ale s tím se nedá nic dělat, to je prostě daná věc, která jenom jako
se před ní, nestačí před ní zavírat oči, strkat hlavu do písku, s tím, prostě tomu se je potřeba postavit, ať, jak správně paní kolegyně říká, všechny ty, zejména ty represivní opatření, mají svý omezení, nedá se to uhlídat, mně taky není jasný, jak to je s tím jakoby předáváním do jiných zemí, jaký má smysl předávat, jak si držet tady imigranty, který chtějí jinam, že? Tak to těžko jim v tom zabránit. Tak to je, jo, tak to jsou prostě, ale to podstatní je, že aby ta vláda nežila pod tlakem, že lidi ji sežerou, když se bude chovat slušně. Tak, prosím, to je naše úloha. Ostatní jenom kdyby reagovali krátce ve dvou větách, ať máme ještě prostě prostor. Jo? Ne, já mám. Tereza, chceš dvě věty? No, tak já určitě k tomu, co vy jste říkal, jestli to může vést k totalitě, tak asi nejste sám, kdo se touto otázkou zabývá. Já mám také řadu lidí ve svém okolí, kteří vlastně mají tyto obavy, především právě jako z nárůstu popularity těch radikálnějších nebo radikálně pravicových skupin, nebo i třeba politických stran, které, dejme tomu, těží, získávají politické body právě z této debaty o imigrantech. A znova vlastně zopakuje to, že si myslím, že kdyby byly jasnější vyjádření, co se týká řešení, a nemyslím tím teď jenom této současné imigrační vlny, ale vůbec jakoby nějaké řešení toho, jakým způsobem by Evropa měla vypadat třeba za 20 let, jakým způsobem to politici budou řešit do budoucna, že prostě je nějaká vize Evropy, jak chceme, aby vypadala. A ve chvíli, kdy politici budou nějakým způsobem schopni tuto svoji vizi lidem představit a budou si za ní stát, tak potom si myslím, že to veme vítr z plachet právě těm lidem, kteří teď na tomto tématu získávají body. A myslím si, že problém je, že Evropská unie v tuto chvíli, samozřejmě ona je to velice složitá situace, ale že stále je tak trochu bez zuba v tomto ohledu. A vlastně pardon, působí... já tě přeruším. No. My už jsme totiž na hraně našeho časového limitu. Jo. Tak já jenom tě zastavím teďka, já bych byl ještě prostor pro poslední dvě otázky. Dvě otázky ještě? To hrozně jak cenzura teď. Ne, já myslím, že doufám, že tě působí. Ne, tak jestli to je klidně, jestli to ještě řekni, to je to zásadní, ale... No. Jenom už... Ne, tak dobrý, tak já už nebudu říkat nic. Ještě jednou krát. Koukám, že to je úplně kontraproduktivní moje snaha ukončení řečí, krácení řečí. Nemohu to přejít mlčením. Ta představa, že Evropská unie je bez zuba, je docela nebezpečná, protože ty věci, o které jde, mají v rukou národní státy, nikoli v Evropská unie. Ochrana schengenských hranic není v rukou Bruselu, nýbrž národních států. Nedávno v jednom novinách jsem četl, Evropa nesmí být tak štědrá. Sociální podpory a sociální dávky jsou věcí čistě národních států a je na nich, jestli chtějí udělat to tak nebo onak. Čili prosím, neházejme na Brusel, to ti politici velmi rádo dělají. To souhlasím, ale jakoby já tím myslím samozřejmě politiky v těch konkrétních státech, potažmo musí se nějak dohodnout i mezi sebou navzájem, ale myslím si, že to je jakoby řešení tohohle z toho, téhle věci, protože já si myslím, že skutečně jakoby to podhoubí k tomu, aby případně rostly xenofobní nálady, tu bohužel je, a asi je velmi jednoduché ho vlastně podporovat, protože už jsme se zmiňovali, jaké všechny k tomu vedou důvody. A je to skutečně něco, z čeho možná je radno mít strach, ale myslím si, že v tuto chvíli to ještě není neřešitelná situace a že jsou určitě cesty, jakým způsobem by se to dalo řešit. A já osobně doufám, že se to řešit bude, protože já třeba osobně jsem ráda, že ta diskuze vůbec vlastně začala, že se rozproudila
rozjela a teď nějakým způsobem bude pokračovat. Já doufám, že právě bude pokračovat ne už na té tolik emocionální vlně, ale na té racionálnější vlně a že právě to povede k tomu, že nějakým způsobem se nakonec ty státy ustálí na nějaké, prostě na nějakém standardu toho, jak se budou přijímat uprchlíci, jakým způsobem to bude fungovat a potom, že opadnou i třeba ty iracionální strachy, které v tuto chvíli plno lidí má. A jak říkám, já si myslím, že je hrozně vlastně hloupé se na ně za to zlobit, protože prostě taková je situace. Ty lidé ten strach mají a už jedno, jako jaký je jejich důvod, odkud se to bere, ale prostě taková je situace a je potřeba ji řešit. To je, tak to je. Tak kdo má mikrofon, prosím, děkuji. Dobrý večer, Badurová Tatiana. My jsme se vlastně rozprávali o krajinách, ku kterým utečenci smerují alebo kterým se vlastně vyhýbají a o možnom dopade této situace. Mě by zaujímalo, či by se pan profesor Sokol mohl s nami podělit o náhľade, svojich náhľadoch na dopady této situace právě v krajinách, odkiaľ tieto utečenci odchádzajú, čiže v materských krajinách. Ďakujem. Mi to zopakuje. Já jsem vám, promiňte, nerozuměl. Tak já ještě raz zapomali. Pomalu a zřetelně. Pardon. My se vlastně rozprávali teda o krajinách, ku kterým utečenci smerují, alebo kterým se vyhýbají a o možných dopadoch. Můžete mluvit pomalu. Pardon. Takže jsme se rozprávali o krajinách, ku kterým vlastně utečenci smerují, alebo kterým se vyhýbají a možných dopadoch této situace. Mě by zaujímalo, na aké jsou možné dopady právě na krajiny materské, odkud utečenci odcházejí. Můžete se tomu věnovat? Otázka, já to možná tady přetlumočím. Prosím. Otázka je, jaký je dopad migrace na ty kraje země? Já myslím, že jsem o tom mluvil. Jo, to je strašná ztráta pro ty země. Protože ať si o tom myslíme, co chceme, tak ti lidé, kteří odcházejí, patří k těm výkonnějším, schopnějším, odvážnějším a tak dále. Jo, a ty země o ně přijdou prostě. Jo, to, já jsem to tady už, myslím, říkal. Že to je velká ztráta pro ně. Čili ta emigrace z hlediska těch zemí, odkud ti lidi odcházejí, je velmi, jako, to je strašné poškození těch zemí. No, tak jako nás poškodili emigrace v roce 38 a 48 a 68, jo, tak si to vemte, kdo to byli, kdo odešli. Prostě to je tady taky tak. A tady si nějaký člověk dovolí napsat, že ti lidé jsou, že jsou to nepracují, že jsou to lidé, kteří nejsou zvyklí pracovat. Naprostý nesmysl. Ne, no rozhodně, je to v první řadě elita, která odchází a potom se přidávají ještě další složky té společnosti. A myslím si, že to není jenom Sýrie například, která tomu čelí v tuto chvíli, ale že ten samý problém vlastně řeší Irán například, kde vlastně jim odešla veškerá intelektuální elita národa. Je ta diaspora iránská je obrovská v tuto chvíli v Kanadě, v Americe, v Evropě. A ta země vlastně, ačkoliv není ve válečném stavu, tak řeší úplně stejnou situaci. Díky. Tak dostáváme se k úplně poslední otázce, kdo má tu čest. Dobrý večer, já se jmenuji Petra Lišková, jsem boromejka, řeholní sestra. Pracuji na faře, dodávám. A mám dotaz na paní právničku. Dneska volali novináři dvakrát, protože papež František v neděli při Anděl Páně řekl, že každý evropský klášter, každá evropská farnost má přijmout jednu rodinu uprchlíků, to znamená těch, kteří to opravdu potřebují. A troufám si tvrdit, že většina těch klášterů ty možnosti má, většina těch farností ty možnosti má, ale jak by to z právního hlediska vypadalo, jak třeba náš klášter by se dostal k rodině, která to opravdu potřebuje. A jestli by se na nás nevrhla cizinecká policie, že jsme ji ubytovali a nezačal by strašný proces vyhošťování. Tak to je první otázka. A druhá otázka je, četla jsem v jednom článku, že uprchlíci také směřují do Německa mimo jiné proto, že tam existuje nějaký status církevní azyl a mě by zajímalo, co to je, jak to funguje a jestli to třeba v České republice je možný zavíst.
No, tak k tomu prvnímu dotazu. Tam v podstatě se má na mysli to, že ty církve, já jsem i zaznamenala, že některé farnosti se už ptali, jakým způsobem postupovat, nicméně musí se jednat teprve, on tady ještě nikdo moc není, jo, bude se jednat o ty, kteří, to je takový, jako, bych řekla problém trošku, jo, chybí lidi, ale... Teď vůbec neslyším, já se omlouvám. Oni se sem prostě musí dostat, musí tady získat příslušný typ statutu, ať už teda azyl, doplňkovou ochranu, a pak je možné samozřejmě v rámci integrace je začleňovat, a určitě já vím, že zaznamenala jsem to, že v podstatě i politici nebo vláda chtějí tady tohle to řešit s církví, a v podstatě asi i pro vás bude pak fungovat charita, nebo charita bude v podstatě dávat typy, jak v tomto případě postupovat. Jo. Prostě bohužel já vám teďkom nemůžu. Není to tak, že byste měli se ujmout nelegálně pobývajících cizinců, ale prostě bude to tak, že až tady někdo teda konečně získá s pomocí boží, když to tak řeknu, status uprchlíka nebo teda azyl nebo doplňkovou ochranu, tak pak bude možné s těmito lidmi v podstatě je poskytnout jim ubytování, snažit se jim třeba sehnat zaměstnání a podobně. Já možná ještě přeruším, že tady je zrovna v současnosti Česká charita spolupracuje právě na v tom současném projektu přesídlování těch prvních skupin uprchlíků, těch 1500, o kterých tady byla řeč. A tady je zastupitelka Charity, kterou jsem tady viděla, tamhle. Ona by možná mohla říct jenom pár slov k tomu, jakým to je teďka fáze, kdyby se k ní dostala mikrofon. Dobrý večer, já jsem Eva Obráťová z Charity Česká republika a v současné době to probíhá tak, že my určitě nejednáme nějak sami, ale v součinnosti s Ministerstvem vnitra České republiky, a probíhá to tak, že jsou vytipovány rodiny a ty vlastně projdou takovou přísnou bezpečnostní kontrolou a potom dostávají informace o tom, co je tady vlastně čeká. Pokud vy byste měli zájem spolupracovat, tak určitě se můžete obracet na Charitu a bude tam nějaká taková síť. Díky. A já ještě bych teda neunikla té otázce, ale já se přiznám, že na ní nemám úplně odpověď. V podstatě v České republice ten církevní azyl není možné udělovat v současné době. Mám obavu, že ani to není na pořadu úplně dne. A co se týče toho Německa, to se přiznám, že úplně přesně nevím, jak to tam funguje, takže teď zbytečně nezdržu. Ale můžu to zjistit, a pokud byste měla zájem, tak si můžeme vyměnit kontakty a já vám to ráda zodpovím, jakmile se s tím podrobnosti. Tak. Myslím, že tady bylo nakousli řadu témat, ať už od toho, jaký jsou zkušenosti s migranty, s islámem v různých zemích, jaký poučení z toho brát, až po to, jak konkrétně vypadá azyl, který možná se zaslouží pozornost v nějakých dalších debatách. Já bych ještě, když to úplně uzavřu, bych ráda upozornila na jednu věc, a to je tamhle na výstavu, kterou tady připravovali, špatný říct slovo kolegyně, ale tady přítomné dámy, teda výstava, která sleduje trajektorie uprchlíků a sleduje taky přístup, jakým lidi během té cesty pomáhají, a paní Hradílková, která je jedna z organizátorů debaty, zároveň vás prosí, že oni po ukončení debaty budou před kostelem vybírat nějaké peníze na nákup legín pro ženy v uprchlickém táboře Bílé pod Bezdězem, která je aktuální pomoc tam, tak kdybyste měl někdo chutím přispět, tak tamhle můžete se možná zamávat, tam paní Hradílková v černém saku, tak se na ní můžete obrátit s pomoc. Tak a já bych úplně na závěr ráda předala slovo ještě jednou panu profesoru Sokolovi, kdyby se trošku vrátil. Takový reflexy k těm věcem, co tady padly, co vy vlastně vy jste se nejvíc vnímal, tak nejdůležitější odnes z toho dnešního večera. No, já bych nerad tady jako moc kázal, ale to mě nepatří, ale myslím si, že opravdu jen ta věc je skutečně vážná, to, jak paní kolegyně říkali velmi správně, xenofobie je přirozená lidská vlastnost.
Tak jako je pro člověka přirozené, že má chuť něco ukrást, někomu nafackovat a tak dále, tak prostě takových jaksi sklonů máme v sobě celou řadu, ale jsme lidé, protože s nimi umíme zápasit. Ta xenofobie je také, to není žádná jako to je prostě, člověk je takhle udělaný, jako každý jiný z teritoriální živočich, má jakousi představu, kdo je doma a kdo je cizí a tak dále. A je nám to k něčemu dobrý. Takže taky bych nikomu nevyčítal to, že má třeba strach. Ale je strašně důležité ho v tom nepodporovat. Ten strach nevyvolávat a naopak každého, kdo ho začne vyvolávat, tak možná i trošku okřiknout. To zvládne každý z vás a každý z nás. Děkuji.